Vítáme vás u dalšího dílu seriálu Trénuj s Akinu. Dnes jsme si pro vás připravili video o tom, jak se naučit přecházet silnici, v klidu a bezpečně. Přecházení silnice může být každodenní rutinou, proto je důležité naučit psa, jak se v takové situaci správně a bezpečně chovat. S nácvikem přecházení silnice je dobré začít hned poté, co svého psa naučíte chůzi na vodítku. Pro nácvik zvolte klidnější místo s přechodem a s minimálním provozem. Pejska nechte na vodítku a do ruky si připravte jeho oblíbené pamlsky. Přistupte k přechodu, před kterým zastavte a pejskovi dejte povel sedni. Odměňte pejska a na povel jdeme se rozjeděte přes přechod. Pejskovi můžete do chůze pomoci tím, že mu pamlsek ukážete. Na konci přechodu pejska opět odměňte. Pokud váš pejsek už zvládá povel k noze, můžete použít samozřejmě i ten. Pokud zvládáte přecházení silnice v klidném prostředí, můžete trénink posunout do prostředí rušnějšího. V rušnějším provozu může být váš pejsek neklidný a bát se. Proto na něj nikdy nespěchejte a dopřejte mu dostatek času na zvyknutí si. Vždy se můžete vrátit o krok zpět do klidnějšího prostředí. Nezapomeňte. Pro trénink vybereme klidné a málo frekventované místo. Pejska obměňujeme za každý správný krok. Na psa nespěcháme a netaháme ho na vodítku proti jeho vůli. Děkujeme za zhlédnutí.